Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dneska podíváme na dílo Ernesta Hemingwaye Stařec a moře. Jak jsem říkal, v následujících týdnech se budeme věnovat především, budeme ta videa dělat hodně užitkově, vybírat knížky, které se hodí k maturitě a samozřejmě taky budeme brát ohled na to, o čem jste si psali. Takže čím víc v komentářích o něco si budete žádat, tím větší šanci, že to uděláme. Ale zároveň to budou knížky, u kterých čekám, že se objevují v seznamu té četby maturitní. Takže třeba hodně z vás si psalo o Ginsberga nebo o Bukovského. Obávám se, že to budeme muset nechat až na léto, na to období, kdy bude po maturitách a zase bude čas na ta videa, která jsou třeba zábavnější, ale ne tak užitečná pro maturanty. Takže Starce a moře samozřejmě jsem vybral, protože se objeví pravděpodobně v seznamu literatury každého línějšího středoškoláka. Protože očividně ta knížka má nějakých 50 stránek, vychází asi na hodinu a půl četby. Takže není důvod si to nepřečíst. Zároveň také já jsem si to samozřejmě znova přečetl a říkal jsem si, že možná opět pro líné maturanty to není úplně ideální volba, protože ta knížka je, ten děj tam skoro neexistuje. A myslím, že se pro vás zvyšuje šance, že vás učitelé nachytají na nějakých takových detailech. Slyšel jsem hororové zvěsti třeba o tom, že se nám u maturity ptali, kolik že dní už starý rybář neulovil žádnou rybu. Mimochodem 84. A tak podobně. Takže každopádně si to přečtěte. Takže vezmeme to po pořádku. Ernest Hemingway byl americký spisovatel. Narodil se na konci 19. století, tuším 1899. Umřel 1960 nebo 1961. Co byste o něm měli vědět, náleží do té takzvané ztracené generace, tudíž autoři, kteří si prošli první světovou válkou a potom často světovou válku reflektovali. To platí i pro dílo Hemingwayovo, že jeho nejznámější díla, jako třeba S bohem armádu nebo Komu zvoní hrana, mají většinou válečné téma, ale Stařec a moře, což je mimochodem novela, nebo dokonce bychom mohli říct, že dlouhá povídka, tak ta z tohohle rámce naprosto vybočuje. Napsali na začátku 50. let a znamenala pro něj naprosto zásadní úspěch. Dostal za ní Pulitzerovu cenu a taky, myslím, že v roce 1954 Nobelovu cenu. I když tady to je trošku problematické, protože Nobelova cena se neobvykle neuděluje za jedno konkrétní dílo, ale spíše to takové ocenění za celoživotní tvorbu. Jo, to vidíme krásně třeba u Seiferta, že on dostal Nobelovku za sbírku Deštník z Piccadilly, ale tam spíš šlo o vyznamenání za jeho celoživotní dílo, už za vlastně to, co napsal ve 20. a 30. letech. A samozřejmě zrovna toho Seiferta ta Nobelovka taky měla trošku politické pozadí, jak to u těch Nobelových cen bývá docela často. Zdravím Baracka Obamu do Ameriky. A taky byste si možná mohli pamatovat, že Stařec a moře je poslední dílo, které Hemingway vydal. Ještě pak nějaké knížky vyšly posmrtně, ale ty už nejsou moc známe. Vezmu stručný děj, protože jak říkám, děj tam skoro žádný není. Starý kubánský rybář jménem Santiago už 84 dní neulovil žádnou rybu. Přičítá to především tomu, že má smůlu, i když uvidíme, že to taky není tak úplně pravda. A taky kvůli tomu přišel svého učedníka, chlapce jménem Manolin. A rozhodne se tedy, že podnikne velkou dlouhou plavbu, odváží se daleko od břehu, aby ulovil konečně něco pořádného. Ale to se mu podaří po dlouhé takové bitvě s rybou. Je to takový nějaký druh mečouna, tuším. Marlin se jmenuje ta ryba v angličtině, ale když jsem si to zadal do překladače, tak mě to napsalo český překlad druh ryby. Takže nevím. Ale koukal jsem se na film a v tom filmu to je mečoun obrovský, nebo piloun, nevím, nejsem biolog. Takže tu rybu sice uloví po takovém epickém boji, vlastně několik dní, spolu válčí s tou rybou. Nakonec se mu ji podaří zabít harpunou. Ta ryba je obrovská, takže samozřejmě by to pro ní znamenalo výdělek na měsíc dopředu a taky nějakou tu rybářskou prestiž, protože on má problém v té rybářské komunitě s tím, že přece jenom, ač je takový uznávaný starý rybář, tak jak se mu nedaří dlouhodobě, tak ti ostatní rybáři trošku se mu začínají posmívat. A jak jsem říkal, přijde kvůli tomu o svého učedníka, protože jeho rodiče ho pošlou na jinou loď, která používá modernější technologie. Každopádně chudák starý Santiago tedy uloví obrovskou rybu a táhne ji vedle loďky zpátky do přístavu, protože do lodi se mu nevejde. Jenže jak to tak chodí, tak ta krev té ryby přiláká žraloky a žraloci mu ji postupně okousávají. Takže když se potom vrátí do přístavu, tak mu z té ryby zbyde vlastně jenom torzo, jenom hlava a kosti. A tím to končí.
Já jsem přemýšlel, jak to pojmout. Samozřejmě vy budete mít v učebnicích napsáno a učitelé vám budou říkat, že hlavním tématem Starce a moře je boj člověka s přírodou a oslava lidského individualismu a těch schopností toho jedince, člověka, tváří v tvář té nemilosrdné přírodě. Tohle jsou taková ta čítánková vysvětlení, která byste měli se naučit z paměti, ale chtěl jsem se taky podívat na nějaká další možná vysvětlení, na nějaké další možná interpretace tohohle díla. Tohle je trošku sranda, protože Hemingway sám napsal o té knižce, budu citovat YouTube, prosím, nedávej mi tam žádný ban. Hemingway napsal: rybář je rybář, chlapec je chlapec, ryba je ryba, moře je moře a žraloci jsou žraloci, nic víc, nic míň. Všechny symboliky, které v tom různí čtenáři nacházejí, jsou sračky. Takže pojďme nacházet nějaké ty symboliky. Jo, proč? Protože samozřejmě říkám to opakovaně a často autorský záměr má význam, ale nemá cenu se na něj fixovat, protože autor často sám je ovlivňovaný různými vlivy, které sám třeba často ani nevnímá. No, takže my se nemusíme nutně fixovat na to, co Hemingway zamýšlel. Jo, Hemingway prostě chtěl napsat povídku o tom, jak člověk zápolí s přírodou. No, fair enough. Ale my jako literární vědci máme nárok se v tom díle hrabat důkladněji. A samozřejmě ta kniha by nebyla tak slavná, pokud by nenabízela větší množství interpretací. Jinak by nebyla zábava to číst, nebo to číst opakovaně. No, takže první nějaká symbolika, která tam je očividná, a myslím, že Hemingway, to je trošku poza, když on říká, že tam žádná symbolika není, protože je úplně jasné, že tam je přítomná symbolika křesťanská. Jasné je to z toho, že v jednom momentě on tam vlastně přirovná to zastejnání rybáře k pocitu, jako když vám rukou vlastně procházejí hřebíky. Takže je úplně jasné, že tím odkazuje na ukřižování Krista. Zajímavější už spíš je, jak tu symboliku křesťanskou různí kritici si vykládají jinak. Někdo totiž říká, že ten rybář Santiago symbolizuje to Kristovo utrpení. Opět máme proto doklady. A v tom nejstarším filmovém zpracování, tam dokonce ty filmaři to vzali tak explicitně, tak jakoby jednoznačně, že tam je obraz, kdy starý rybář si nese ten stěžeň a táhne ho úplně přesně, jako známe z těch klasických renesančních obrazů, jak se Kristus nese kříž. Ale další typ křesťanských výkladů symboliky Starce a moře je v tom, že nám to vlastně symbolizuje ten trest za prvotní hřích, trest za vyhnání z ráje, kde nevím, jak přesně to stojí v Bibli, ale že jsou vlastně lidi odsouzeni v potu tváře, že získávat ten denní chléb a vlastně k tomu nekonečnému souboji s přírodou a k marnému souboji s přírodou. Jo? Takže křesťanská symbolika je úplně očividná, ale to, abych to zasadil ještě do nějakého hlubšího kontextu, teď si zase vzpomeňte, o čem jsme mluvili, když jsme mluvili o Beat Generation a o románu Kerouacově Na cestě, protože tyhle knížky vznikaly de facto ve stejnou dobu, ve stejných letech, na konci 40. let nebo na začátku 50. let. A já jsem zmiňoval, že poválečná Amerika se dostala do úplně nové situace, protože zase to musím vzít trošku obšírněji. Asi víte z dějepisu, nebo už jsem to zmiňoval já sám v některých videích, že s válkou paradoxně je obvykle spojený technologický pokrok. Že protože ty státy musí investovat hodně peněz do zbrojení a do zlepšování vědy a techniky. A po druhé světové válce Amerika, která přece jenom tu světovou válkou nebyla poznamenaná tak moc jako Evropa, tak najednou tam začal velký industriální a technologický boom, objevila se spoustu nových vynálezů. Minule jsem zmiňoval u Hellera, počítače se začaly objevovat a tak dál. A zároveň v Americe v té době vlastně vrcholil ten tvrdý kapitalismus. Nějak se k tomu postavila Beat Generation, která protestovala, ale my můžeme říct, že Stařec a moře už je jenom takové smutné konstatování tohohle faktu, že se něco změnilo, že došlo ke změně paradigmatu, jak zní to oblíbené kliše filozofů a dalších zpřízněných oborů. A my to vidíme na tom, že Santiago je ten rybář ze staré školy. Mimochodem, když jsem mluvil o křesťanské symbolice, už to jméno Santiago má hluboké křesťanské kořeny. Že Santiago de Compostela a všechny tyhle další. Ale zpátky teda k té otázce té změny civilizace a změny paradigmatu. Jo, takže Santiago je starý muž ze staré školy, který je vlastně mistr svého oboru. My víme, zjišťujeme, pořád dokola jsme ujišťovaní, že on je jako skvělý rybář a v těch retrospektivách do jeho mládí my zjišťujeme, že byl vždycky nejsilnější a v té páce porazil i toho obávaného černocha siláckého.
A zároveň, když my sledujeme ty techniky, jak on loví tu rybu, tak my víme, že on se skvěle vyzná v tom, co dělá, ale přesto on vlastně už ty 3 měsíce se mu nepodařilo ulovit rybu. No, proč? Protože on je věrný těm starým postupům, zatímco ta nastupující generace rybářů, oni už používají moderní technologie. A tenhle kontrast těch mladých, úspěšných rybářů a starého, neúspěšného, schopného Santiaga se tam opakuje pořád a je úplně jasné, že to má být nějaký důležitý motiv. My to vidíme na mnoha úrovních, nejen na úrovni technologické, že on pořád ještě loví harpunou a nemá motorový člun, ale používá jenom pádlo, nebo jak se tomu říká, a vítr. Ale zároveň my třeba vidíme ty rozdíly v tom, jak staří a mladí přistupují k tomu samotnému lovu. První aspekt, na kterém to můžeme pozorovat, je ten, že pro Santiaga je moře ženského rodu, zatímco pro ty mladé rybáře je moře mužského rodu. No, takže pro Santiaga má to moře charakter feminní. To znamená taková nějaká ta matka dobrotivá, která mu poskytuje to jídlo, i když samozřejmě může být k němu někdy krutá, zatímco pro ty mladé rybáře to moře už je vyloženě nepřítel. Tam je to maskulinní, ten mužský rod. A další věc, která je zajímavá a která podle mě podporuje tu myšlenku, že ten generační střed toho nového a starého světa, tak to podle mě podporuje ten opakovaný motiv baseballového hráče, Joe DiMaggio. A opět, pokud jste četli, tak zjistíte, že ten DiMaggio se tam objevuje opakovaně. A tohle je asi zajímavé, protože opět budeme muset vztáhnout literaturu a reálný svět, ale proč ne v tomhle případě? Já jsem se taky musel najít teďka, protože o baseballu samozřejmě nic nevím. Ale Joe DiMaggio je skutečná historická postava, baseballový hráč, legendární, který zemřel asi před 20 lety teprve a který je považovaný asi za jedno z nejlepších baseballistů všech dob. A Joe DiMaggio, oblíbený hráč starého Santiaga, který hraje za Yankees, tak on na konci své kariéry, jo, velmi úspěšné kariéry, mimochodem je držitel nějakého rekordu v počtu strajků, který podle nějakého vědce je nepřekonatelný snad. Ale on, když už byl starší, tak jak to u sportovců bývá, začal ho trápit zranění. Mluví o tom je Santiago a ta jeho forma kolísala a on pomalu, ale jistě směřoval do starého železa. A my vidíme, že tady Santiago se v něm zhlíží, v Joe DiMaggiovi, v tom bývalém mistru svého sportu, v tom neporazitelném baseballistovi, který vytvořil nepřekonatelný rekord. Ale zároveň už přece jenom věk nezastavíme a DiMaggio sice ještě má svoje hvězdné chvilky, když zrovna ho to zranění tak moc netrápí, ale zároveň přece jenom to s ním jde z kopce. Takže my tady vidíme, že vlastně tam je velká paralela mezi Joem DiMaggiem a starým rybářem Santiagem. A poslední věc, kterou zmiňuji, a tady to je obzvlášť důležité, proč vlastně vykládám starce a moře hodně jako nějakou paralelu té změny v civilizaci, která se odehrává, kdy už schopnosti lidského individua nahrazuje industrializace a technika, tak my vidíme, že Santiago je extrémně pověrčivý. A vlastně všichni ti rybáři jsou pověrčiví. A on nakonec tu svoji porážku zdůvodňuje tím, že překročil hranice, že plul moc daleko. A tohle je opět motiv, jo, to překročení hranic na moři, to je motiv reprezentující starý svět, který ovšem zmizel v novějším světě i v novější literatuře. Opět myslím, že už jsem o tom mluvil, ale nevím ve kterém videu. Vlastně ve starší literatuře, kdykoliv se nějaká postava vydá na moře a překročí nějaké hranice, nějaký ten limit stanovený, tak ta postava je za to potrestaná. A tenhle motiv se táhne od antiky přes Danteovu božskou komedii až vlastně do literatury 18. století. Ale motiv moře jako nějakého zakázaného místa, jako nějakého prostoru, kam my nesmíme vkročit, aby jsme nebyli potrestaní, tak ten v moderní literatuře se vytrácí. Pokud třeba už jste vysokoškoláci a otevřeli jste si někdy Heslář české avantgardy od profesorů Vojvodíka a Vindla, tak oni dokonce celý svůj výklad o avantgardě začínají právě popisem tohle konceptu vlastně překračování hranic na moři. A my vidíme, že Santiago, který očividně ještě reprezentuje ten starý svět, těch silných individualit, schopných mužů, tak on ještě vlastně náleží do toho starého světa tím, že je potrestaný za to, že překročí nějakou tu hranici, že pluje moc daleko od přístavu. No. Takže myslím, tohle tam pravděpodobně Hemingway nezamýšlel jako sdělovat, ale myslím, že to z toho, že když to tam najdeme, že máme možnost si tuhle myšlenku obhájit.
Jo. Takže tolik teda k nějakým základním motivům a tématům Starce a moře. Ještě prosím vás, jenom k maturitě nezapomeňte, není to román, je to novela. Já se tomu vždycky směju tímhle dělením, ale zkrátka nemá to románové parametry, takže neříkejte u maturity, že to je román. Vždycky to můžete ohrát tím, že je to proza. A ještě jsem chtěl prostřednictvím Starce a moře, teďka už se dostáváme zase přes hranice maturantských potřeb a už spíš se dostáváme na vysokou školu. Ale chtěl jsem na příkladu Starce a moře ukázat jednu věc, kterou často se snažím prosazovat, totiž nesmyslnost kategorie R-formového vypravěče. No, teďka už zase mluvím k těm, kteří tu knížku četli. Protože všimněte si, ano, ten vypravěč je striktně řečeno R-formový. Nevypráví sám Santiago, ale je tam nějaký ten heterodiegetický vypravěč. Jo, víte, heterodiegetický vypravěč znamená, že ten vypravěč není součástí toho fikčního světa. Ale právě v případu Starce a moře se ukazuje, že tato kategorie je k ničemu. Protože kromě toho úvodu a závěru, kde rybář je ve vesnici, tak naprostá většina té knížky se odehrává na moři, kde je jediná postava, ten starý rybář. Pokud ten nepovažujete za postavu tu rybu. Protože dá se i ta ryba nahlížet vlastně jako protivník, jako antagonista, ale to je jedno. A vlastně většinu toho času vyprávění, sice ano, mluví tam nějaký třetí neosobní vypravěč, ale většinu textu tvoří myšlenky anebo i hlasitě pronášená slova Santiago. A tam už vlastně my ani nevíme často, kdy on si něco myslí a kdy něco říká. Protože my sice víme, že on je zvyklý mluvit sám k sobě, ale v mnoha ohledech tam ty hranice mezi přímou, nepřímou nebo polopřímou řečí jsou dost rozmazané. No. A v tomhle případě v moderní narratologii, v moderní teorii vyprávění, my už bychom řekli, že to není ani tak jakoby nepřímá řeč nebo polopřímá řeč, ich forma nebo er forma, ale my bychom řekli, že dochází vlastně narrated thoughts, vyprávěné myšlenky. No. A v mnoha ohledech, opět mluvím k vysokoškolákům, pokud vás zajímá teorie vyprávění, doporučuji vám knížku od Jirky Hrabala, která se jmenuje Zkrátka fokalizace. A Jiří Hrabal, olomoucký narratolog, teoretik vyprávění, on by v případě Starce a moře tuším řekl, že ta kniha v mnoha pasážích prostě nemá vypravěče. Že my zkrátka akorát vlastně vidíme tak trošku s pohledem filmové kamery. A že my slyšíme to, co Santiago říká, nebo co si myslí. Jo, takže v tomhle případě, i když ano, vypravěč je R-formový, tak nám to vlastně o tom samotném vypravěči nic neříká. Jo, ale říkám, tohle už jsou nějaké moje úvahy spíš pro vysokoškoláky. Takže doufám, že jsem pokryl to, co byste měli vědět k maturitě. Opět myslím, že jsem překročil hranice toho, co byste měli vědět k maturitě, ale vždycky je lepší vědět víc než míň, jak říkám. Tak, jak jsem říkal na začátku, v příštích týdnech se budem vážně věnovat té literatuře, která se hodí k maturitě a té literatuře, o kterou jste si psali. Takže teďka zase trošku se pohneme, ani ne tak v čase zůstaneme tam, kde jsme, ale v prostoru a podíváme se na George Orwella a na jeho antiutopický román 1984. A samozřejmě teda, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte, komentujte a šiřte mezi přáteli.